Příjemný dobrý večer, tady je Nova Lucie Borhyová a noční televizní noviny. Dopravní letouny CASA, které používá česká armáda, mají další problémy. V den, kdy měla ministerská komise zkontrolovat odstranění jedné závady, se objevila další. Tentokrát v avionickém systému. CASy teď musí až do vyšetření zůstat na zemi. České soudy dnes zažily největší módní revoluci za posledních 63 let. Advokáti poprvé oblékli taláry. Ty jim mají zajistit stejnou důstojnost, jako mají třeba soudci nebo státní zástupci. Povinnost nosit talár u soudů v trestních kauzách a v řízeních před vyššími soudy budou mít advokáti do 1. června. Policie pátrá po lupiči, který dvakrát za sebou přepadl banku v Krupce na Teplicku. Byl ozbrojený a maskovaný jako opravář. Odnesl si několik set tisíc korun. Při pátrání po pachateli žádá policie pomoc i veřejnost. Otevřelo muzeum počítačových her a herních konzolí. Výstava mapuje 60 let dlouhé období jejich vývoje. Mezi exponáty tak najdete třeba i 40 let staré předchůdce dnešních her, propracovaných do posledního detailu. Sami můžete posoudit, jak velkou cestu od té doby urazili. Jeden z nejslavnějších českých chemiků 20. století, muž, který vyvinul zatím nejúčinnější lék proti AIDS, Antonín Holý, slaví 75. narozeniny. Dnes mu proto popřáli všichni kolegové, se kterými kdy spolupracoval. Léky s látkami, které profesor Holý objevil, užívali a stále užívají desítky milionů lidí na celém světě.